13. května v Liberci hodnotitelská komise vybrala vítěze soutěže Regionální potravina Libereckého kraje 2015. Výrobky hodnotila sedmičlenná komise tvořená zástupci Ministerstva zemědělství, Krajského úřadu Libereckého kraje, Státního zemědělského intervenčního fondu, Státní zemědělské a potravinářské inspekce, Státní veterinární správy, Agrární komory a Potravinářské komory České republiky. Hodnotitelská komise regionální potraviny Libereckého kraje v roce 2015 měla možnost posoudit celkem 53 výrobků od 24 žadatelů. A ve srovnání s minulými ročníky musím konstatovat, že úroveň výrobků byla velmi vysoká, zejména v kategoriích pekařské výrobky, alkoholické a nealkoholické nápoje a v kategorii mléčných výrobků. Velice potěšitelné je i zvýšený zájem vlastně ze strany žadatelů, který se nám přihlásilo cirka opět více než v loňském roce. Potěšitelné je to, že se velice dobře vypořádají se složitou potravinářskou legislativou, zejména v oblasti označování potravin, kdy těch nedostatků komise nadohlela tolik jako v minulých letech. A co nás těší, je i to, že kromě důrazů na vyšší míru přidanou hodnoty u těch finálních výrobků, výrobci čím dál více používají názvy, které spojí dané výrobky s daným regionem, to znamená, je to jistá forma přiblížení konečnému spotřebiteli. Soutěž má na pomoci popularizaci českých zemědělských výrobků v očích široké veřejnosti a zvýšit tak jejich prodej. V letošním roce získalo prestižní značku Regionální potravina Libereckého kraje celkem 6 výrobků. Cenu v kategorii masné výrobky tepelně opracované, včetně uzených mas, získal výrobek Ruprechtická bylinková klobása od výrobce Maso Rydval, společnost s ručením omezeným. Cenu v kategorii síry, včetně tvarohu, získal výrobek Tvaroh Česnek Pažitka od výrobce Jiřího Vrkoslava. Cenu v kategorii mléčné výrobky ostatní získal výrobek Jeřmanický smetanový zákys od výrobce Zemědělská farma KEK, společnost s ručením omezeným. Cenu v kategorii pekařské výrobky včetně těstovin získal výrobek Mikulův pecen od výrobce Mikula Turnov, společnost s ručením omezeným. Cenu v kategorii alkoholické a nealkoholické nápoje získal výrobek Vratislavický ale od výrobce Pivovar Vratislavice. Cenu v kategorii ovoce a zelenina v čerstvé nebo zpracované formě získal výrobek Biosterilovaný patizon od výrobce Jana Vericha. Oceněné výrobky bude možné ochutnat během ochutnávek po celém Libereckém kraji. První se uskutečnila již 20. května na chovatelském dni v Ropraticích.